Freunde Wratka! Hallo Patrioten! Hallo! Hallo. So, wir freuen uns, wieder mit euch hier zu sein. Pátek 22. června ve 12 hodin v Praze na Klárově vypukne demonstrace s cílem vytvořit nátlak na vládu, aby odstoupila stejně jako USA a Maďarsko od mezinárodních smluv a deklarací, které z afrických a arabských migrantů automaticky uprchlíky zakotvují pravidelný proces přesídlování, podporují legalizaci ilegální migrace, legalizaci nezákonného konání nevládních neziskových organizací, například taxikaření ve středozemním moři, obsahují povinné kvóty na přerozdělování migrantů a uprchlíků a převádějí pravomoci státu na neziskový sektor. Also, ich möchte euch alle zu unserer Demo in Prag einladen, die am 21. und 22. Juni stattfindet. Unser Ziel ist, unsere Regierung dem zu zwingen, was schon die USA und Ungarn vorgemacht haben. Also, von den internationalen Verträgen zurückzutreten, die aus afrikanischen und arabischen Migranten automatisch Flüchtlinge machen, regelrechten Umsiedlungsprozess verankern und Legalisierung der illegalen Migration unterstützen und gesetzwidrige Tätigkeit der NGOs legal machen, zum Beispiel die Taxifahrten auf dem Mittelmeer. Dále posilují vznik nových neziskových organizací, jejich pravomoci a zvyšují objem jejich financování. Smlouvy jsou postaveny na lidských právech uprchlíků a migrantů bez ohledu na lidská a další práva našich obyvatel a jejich nedílnou součástí je zavádění multikulturalismu a genderové ideologie do společnosti. In den Verträgen sind die Quoten für die Verteilung der Migranten festgelegt und die Aufstockung des Vermögens und der Kompetenzen der NGOs vorgeschrieben. Die Verträge nehmen keine Rücksicht auf Rechte der einheimischen Bevölkerung und tragen der Einführung des Multikulturalismus und der Genderideologie in unsere Gesellschaft bei. V druhé polovině tohoto roku dojde k završení zmíněných postupů ratifikací globálních paktů a poté se spustí přesídlovací proces mezinárodními organizacemi a neziskovým sektorem. Nach der kommenden Ratifizierung in dem nächsten Halbjahr wird der Umsiedlungsprozess von den internationalen NGOs gestartet. Máme poslední šanci tomuto zabránit. Vyzýváme všechny občany, aby přišli ve dnech 21. a 22. června 2018 na Pražský Klárov a ukázali vládě a zájmovým skupinám, že postupy mezinárodních organizací v otázkách migrace, genderu a multikulturalismu nesouhlasíme a nenecháme si vzít vlastní svobodu, tradice, kulturu a identitu. Wir haben die letzte Chance, das alles zu unterbinden. Wir rufen euch alle auf, am 21. und 22. Juni nach Prag, nach Klárov zu kommen und der Regierung zu zeigen, dass wir mit diesem Prozess nicht einverstanden sind und uns unsere Freiheit, Tradition und Identität nicht nehmen lassen. Jde do tuhého a jde o budoucnost nás všech. V průběhu demonstrace budou vládě předány naše požadavky. Celé dva dny bude doprovázet i kulturní program, kterého se zúčastní i známé osobnosti z kulturního prostředí. Es wird schwer und es geht um unsere Zukunft.
bei der Demonstration werden unsere Forderungen direkt an die Regierung übergeben. An der Demonstration werden bekannte Persönlichkeiten unserer Kultur teilnehmen. Also dazu will ich noch kurz sagen, dass wir tatsächlich direkt in die Regierungsgebäude reingehen und wir werden da die schriftlichen Förderungen auch direkt übergeben. Vláda musí bezpodmínečně odstoupit od následujících smluv a deklarací. Newyorská deklarace pro migranty a uprchlíky včetně příloh, jako je Newyorská deklarace nazvanou komplexní rámec pro reakci a uprchlickou krizi, Newyorská deklarace směrem ke globálnímu paktu. O bezpečné, řízené a legální migraci a další návazné smlouvy na deklarace. Rabátský proces, Marrákešská politická deklarace, vláda nesmí ratifikovat Istanbulskou úmluvu, globální pakt o migrantech a uprchlících, globální pakt o bezpečné, řízené a legální migraci. Also die Regierung muss unbedingt von der New York Erklärung für Flüchtlinge und Migranten, von dem umfassenden Rahmenplan für Flüchtlingshilfemaßnahmen, von dem Dokument auf dem Weg zum globalen Pakt für Flüchtlinge und von der Marrakesch politische Deklaration zurücktreten. Weiterhin dürfen Istanbul-Übereinkommen und der globale Pakt für sichere, geordnete und reguläre Migration nicht ratifiziert werden. Za to budeme protestovat a těším se, že s námi budete u toho. Dankeschön. A ještě v neposlední řadě chci říct, že podporujeme a zdravíme Tommyho Robinsona. Also dafür werden wir demonstrieren und freuen uns, dass ihr alle auch dabei seid. Dankeschön.